Brumbáleček srdíčkový, krásný to kocourek, přátelé. Tak my jsme měli, nebo máme za sebou veterinární vyšetření. Dělali jsme zkoušku krevní 7A, což je předzvěst onemocnění ledvin. A i tyto hodnoty nám výrazně klesly. Nejsou úplně nejuspokojivější, ale jsou velmi, velmi vlastně dobré oproti tomu, v jakém stavu kocourek přišel a jak dlouho se ho ty vysokánské ledvinové hodnoty držely. Já, přátelé, nechci předvídat, protože u kočiček s ledvinami může nastat náhlý zlom, nemusí to být dobré dlouhodobě, ale nutno dodat, že momentálně jsme spokojení. Já tady mám takového výrazného vítače jogínka. A rozhodně chci říct, že brumbálek je pašáček, hodně papá. A že někdy zkrátka dobře se ty zázraky dějí a ten se stal právě teď. Ale jak už jsem zmínila, nevíme na jak dlouhou dobu. Na druhou stranu může se stát, že ty ledvinové hodnoty půjdou ještě více dolů a to by bylo velmi, velmi prima. Přáteličko, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.